Jednou přijedu do Švýcarska a už se tady zase maká, ty vole. Pinterman! Tamhle je Torrent. Zimní středisko. Přijeli jsme dneska v 5 hodin ráno. Dneska přes noc zapadlo těch 20 čísel, co tady teď musíme odházet. Dneska, když vás asi nepůjdeme, tak půjdeme na hokej a uvidíme, jak to bude dál, tak nazdar.